Jmenuji se Stála Cironová a na Táboře je to super. Jsem tady už po 4. a je to tady furt fakt jakože úplně boží. Nejvíc, fakt asi nejvíc se mi tady líbily všechny ty hry a hlavně diskotéka, ale museli jsme jít brzo spát. No a Hedě po mně chtěla takový krásný řetízek, který je to je boj amulet, který přitahuje kluka snů. Víte, tak se to Hedě půjčila, ale nevím, jestli se to podařilo nebo nepodařilo. Šuky! Ne. Podařilo nebo nepodařilo, paní Hedviko Pekařová? Mně se to ale nikdo nelíbil. Aha, tak nic. Dobré. Jmenuji se Štěpánka Březinová a říkám pořád Toš. Jo. A jsi moje nejlepší kamarádka od teďka. Ano. Jo. A bydlíš v Bulově? Ano. Jo. A tenhle tábor byl úplně úžasný. Jo. No. A teď tu je Kája a ta nám řekne svoji památnou větu, co se dělo na tomhle táboře a co se jí na tom nejvíc líbilo. No, řekni ale něco. Já nevím, ty blbosti, co jsme dělali. No tak co jsme dělali za blbosti? To já nebudu říkat. Že co? Polili jsme Šukyho, já jsem ho polila, ty se nepolila. Já vím, ale řekni, jak to bylo. No jo, prostě jsme si dali sázku a já jsem ho polila, 7. Protože se vsadil, že ho předroste za jeden den a nepředrostl, tak Kája ho pak sázkou jakože polila studenou vodou. Jsem Lenča, na táboře se mi nejvíc líbily hry a Heďa chtěla chodit se Šuky. Dobré. Jmenuji se Máruška Zelinkerová. Líbil se mi to nejvíc, jak jsme hráli hry. Jo. Jmenuji se Eliška a líbila se mi tu olympiáda. Takže máme tu Barunku, která nevím s kým byla v týmu a je Domča. s Domčou, takže byli, byli třetí a jak se jmenovali? Šmoulovníci, ano. A bydli tu na pokoji společně se 4 dalšíma holčičkama, takže Natálkou. A teď by jim tu někdo měl pomoct s úklidem. Protože se balíme a jedeme domů. A prohlíží si tu krásnou kroniku, kde jsme minulý rok hráli na Piráty. Teď tu jsem u Elišky Broňové, neboli Lukášové. A ptám se jí, co se jí to nejvíc líbilo. Takže Eliška tady zatvrzele mlčí, ale jenom chci dodat, že půl táboru hledala svůj šátek od mamky, tak byla tak trochu naštvaná a pak ho našla, takže byla velká sláva. A teď mám Terku a tam mi taky řekne, co se jí nejvíc líbilo. Všechno. Všechno. A jdeš příští rok? Jo. Dobře, takže tu máme další, kteří jdou příští rok. Teď tu máme Verču. No, co se ti nejvíc líbilo na táboře? Nevím. Všechno. Řekni nějakou hru konkrétní. Nevím. Takže nevíš a ty víš? Svíčková. A jak se jmenuješ? Valče Šabršulová. Jo, takže tu máme další holčičky, holky, velké holky, které příští rok už budou obrovské holky. Ok, Magda. Takže. Myslím, že nikdo nepotřebuje, že? Počkej. Jo, Klinko. Takže. Ostatní holky, které byly před dveřima, sprchy se jí pořád hasínaly. A ona začala křičet. No, rožněte mi to světlo, já nemůžu najít vodu. Verča Bečicová se koupala. No a teď prostě my jsme šli na záchod s Heďou a že byl úplně potrhla, hlavně já, prostě nám úplně hrabalo. A teď takové, že Heďa, že zaklepala na jeden záchod, to bylo zavřené, a že Ludka, že tam nikdo není, ale vážně, tam fakt nikdo není, protože my jsme předtím zavírali záchody, jakože tam někdo je. No a tak teda teď říkala, že tam nikdo není. No a tak teda Ludka otevřela dveře a tam byla malá Eliška Lukášová. Úplně mega. Zapahovala gače. Jo, že jsme se smáli. Ale já jsem slyšela, jak mi říká, že tam je a vy jste mi nevěřili a prostě jste ji otevřeli. A teď jdem hrát baseball, dcerky. Už se všichni netěší a těší a Všichni se netěší a těší a dom. No to je úplně přesně vystižné. Jo, a ještě jsem dala gól. Z penalty, jo. V foto, ty jo. A teď kdo se jde se mnou zeptat něco na Lucky a Hrnčeříka. víš?
A teďka půjdem za Ondrou. Ondro, řekni nám něco, co se ti na táboře nejvíc líbilo. Sára. Nějaké hry nebo z takového. Sára. Jaké hry? Hraní se Sárou. Taky to znamená, že se mu líbil nejvíc baseball. Teď se přesuneme k Verče Omylkové. Tak Verčo, co se ti na táboře nejvíc líbilo? Všechno. Jaká hra nejvíc se ti líbila? Všechny. No a teď se přesuneme k Verči. Ahoj. Verčo, řekni nám, co se ti na táboře nejvíc líbilo a z čeho jsi taková nejvíc šťastná? Líbil se mi celý tábor a jsem šťastná úplně ze všeho. No, tak to jsme se moc nedověděli. A teď jdeme k Lence Strouhalové, která nám ovšem že utíká. Tak jdeme někomu jinému. Takže a půjdeme k Anetě. Čau. Anet, co se ti na táboře nejvíc líbilo? Všechno. Jaká hra kruciš? Nevím. Bingo. A kačce bečicové? Tak, mně se líbily všechny hry. Jaké třeba bylo koupání v potoce? Úžasné. Opravdu? Opravdu. Voda byla studená? Tak ne asi. Možná bude vyhřívaná příště. No, možná. Stalo se vám tady něco divného? Jo, spadla mi zmrzlina, ale tak v pohodě. Aha, tak to je mi nám líto. Takže, Magičko, stalo se na táboře tady něco divného? Ani nevím, no možná jo, no ti chlapi v tom potoku nás naštvali. No a jinak divného. A co se stalo v tom potoce? Co se stalo? Povězte nám to. No řekni to, hejdu. Tož nám začali nadávat, víš? Jak se to stalo? Jak se to mohlo stát? Nevíme. To nikdo neví. Tak, to je teďka záhada. Tak, omlouváme se, štěkají tady psy, protože tady nějaký ses pejskařů. Takže, teď nám něco o tom poví Hedvika Pekařová. Paní Hedviko Pekařová, co se vám na táboře nejvíc líbilo? Ringo. A vyhráli jste nebo nevyhráli? Nechali jsme vyhrát šmouloboty. Opravdu? Oni nás nechali vyhrát ve fotbale. Takže Hedvika Pekařová se svýma smouleřama byli první celkově. Je to úžasné, dámy a pánové. Takže, dobrý den. Jsem tu zase, já, Sára Čermanová. A jdeme za Ilonkou. Ilonko, co se ti na táboře nejvíc líbilo a z čeho máš dobrý pocit? Že mám dobrý pocit, že to byl zase další super tábor a že se můžu těšit na příští rok zase na další. Bezva. Tak a přistoupíme zase k Simonce. Simonko, co se ti nejvíc líbilo? Vyzkouška. Aha, to je dobrý. To měla jsi taky. Jo, takže máme tady Míšu. Míšo, řekni nám, co se ti na táboře nejvíc líbilo? Všechno. Opravdu ani ne žádná hra nejvíc, nebo tak nějak? Ne. Nebo diskotéka, to si taky určitě líbila, nebo nelíbila? Líbila. Jo? Tak to jsme všichni rádi. Tak a potkali jsme po cestě Míšu. Ahoj Míšo. Tak, jak se ti líbil tábor? Jsi z něho nadšená, nebo nic moc? Naprosto nadšená. Jsi ráda, že se to všem líbilo tady? Určitě. A pojedeš i příští rok jako vedoucí, nebo už ne? Doufám, že pojedu jako vedoucí. Tak to jsme všichni rádi, se budeme těšit. A jdeme k Beči. Verči Bečicové. Tak Verčo, co se ti na táboře nejvíc líbilo? Takže na táboře se mi nejvíc líbilo ranní budíčky, pak baseball, frisbee, fotbal, všechno. Jsi jediná, kdo nám toho tolik řekl. Děkuji. Nemáš zač. A přesouváme se k Domči. Takže Domča tady sedí na lavičce a přemýšlí. O čem přemýšlí, Domčo? Nechci jet domů. Líbí se ti natolik, že bys tady zůstala? Jo. Tak to jsme dvě. Takže. Tak ale dokonce 3 jsme na to.
No určitě nás spousta. Takže Domčo, co se ti na táboře nejvíc líbilo? Diskotéka, budíčky, co chceš? Všechno. Opravdu? A jaké bylo koupání? Dobré, mega. Je tady bazén nebo potok? Potok. Fakt? Ale co je studený nebo teplý? Vyhřívaný nebo nevyhřívaný? Ledový. A ochladila ses? Jo. A přišlo ti to moc studené? Nebo jsi tam vydržela dlouho celkem? Dlouho. A jak dlouho jsme byli na tomto táboře úžasném? 10 dní. Opravdu? A po kolikáte už jsi tady? Po 7. nebo po 8. Po 7. asi. A pak tady máme i Prokopa, se kterým jsme ještě nedělali rozhovor. Takže Popino, řekni, jak se ti na táboře líbilo a co bylo nejlepší, v jakém jsi byl týmu? V týmu jsem byl šmouloboti, nejlepší to byl baseball, fotbal, frisbee. Takže jak vidím, hodně her. No, tak nějak. Takže, a to je konec rozhovoru. Stojíme před autobusem, všichni brečí, objímají se. Ne, brečí někdo samozřejmě, ale všichni mají kufry a poslední slova na rozloučenou od Leničky. Takže nic, poslední slova na rozloučenou od Štěpánky. Mějte se dobře, ahoj. No a teď od Lucky. Bylo to tu fajn, měj se dobře, Hedvig. Od Anetky. Bylo to fakt dobré a pojedu i příští rok. Od Elišky. Ne, bylo to dobré, měj se dobře, hej, Jo. A teď přidávám Sárince. Takže je to velice smutné, ale skoro všichni tady chcou zůstat, ale a někteří chcou jít domů. Ale já... Samozřejmě koně Sárinky, tak chci jít domů strašně moc. Ne, já chci je tak na polo, ale bude se nám po všech strašně moc stýskat. A hlavně po naší Lucce a Markétce a Beči a Hrncovi, který už tady příští rok nemůžou. Bohužel, ale je to tak. Všichni se tu objímají, je to velice smutné. Holky, moje poslední slova na rozloučenou jsou...